pěkný večer, přeji vám všem. Jsem rád, že jsme si udělali čas. Už jsem vzpomněl dopoledne, když jsme měli zamyšlení z božího slova v této modlitebně, tak jsem říkal, je to den narození nový. Den zvláštní, den výjimečný a já věřím, že prožijeme i výjimečný večer. Že bude pro nás novým obohacením, a že v tom Názvu Odvaha žít, že tam je skryto něco, co si mohu vzít taky sám pro sebe. Chci také pozdravit ti, kteří se připojili přes internet, kteří nás sledují, a věřím, že i oni prožijí požehnání z toho dnešního večera. Znovu maličké okénko do minulosti, ohlédnutí, jak to bylo s těmi večery v tom tématu minulých dnech. To první téma bylo o božím slově, o Bibli. Chtěl jsem vzbudit důvěru v to, že tahle ta kniha je něčím výjimečná a zvláštní. A že stojí za to o ní přemýšlet, otvírat ji a brát ji vážně. To byl cíl toho prvního tématu. Cílem druhého tématu bylo povzbudit důvěru v to, že Bůh jako stvořitel tady je, a že jsou určité indicie, které nám napomohou alespoň zvážit, položit na váhy vedle sebe. Jak je to se zprávou o stvoření, a jak je to se zprávou o vývoji, o evolučním vývoji člověka. Máme možnost zvolit náhoda nebo záměr. A já jsem se snažil říct, že to, co je. Na zemi veškerý život, všechno, co tady je, má svůj záměr. A my jsme si řekli, že nejenom tady na zemi, ale v celém univerzu, v celém vesmíru. Bible také odhaluje budoucnost. Lidé mají rádi tajemno a rádi se trošku podívají za roh. A Bible nám, nás nasměrovala k tomu, Abychom si uvědomili, že budoucnost je v Božích rukou. Že se nemusíme bát. Další téma bylo o komunikaci s Pánem Bohem. Jestliže přemýšlíme o Pánu Bohu a dozvídáme se z Bible o něm, jaký je, jak ho můžeme vnímat, tak v tomto tématu jsem se vám snažil říct, že je dobré s Pánem Bohem komunikovat. Bylo to vlastně téma o modlitbě, jak využít modlitbu ke komunikaci s Pánem Bohem. V otázce je Bůh demokrat, jsme se dozvěděli, že Pán Bůh dal jasná pravidla. A teď nemyslíme jenom tak, jak křesťané to vnímají, že je tady desatero, deset božích přikázání, ale že jsou tady zákonitosti ve fyzice, v chémii, v přírodě, všude. Prostě existují zákony, kterými se řídíme a nelze o nich diskutovat. Řekli jsme si, pán Bůh pravidla stanovil a žádné celosvětové hlasování nemůže tahle ta pravidla změnit. Prostě ta pravidla jsou zde. A pak jsme hovořili o tom narození novém dni. Významný den. Den, kdy se mohu zastavit, kdy se mohu duchovně nadechnout a kdy mohu dokonce nazbírat odvahu, udělat ten další krok víry. Někam do neznáma. A to bylo to poslední téma, které jsme měli včera večer: jak se rodí hrdinové. Chcete být hrdinové? Já věřím, že každý chce být hrdina. Ale moc nám to nejde. Ale Pán Bůh říká: Já vám chci pomoct. Já jsem na vaší straně. A dnešní téma je docela možná složité. A přesto je důležité a je potřeba, abychom o tomhletom tématu hovořili. Existuje život po životě. Je to uh, možná filozofická otázka. Ale já si dovolím říct, že to není ani tak filozofická otázka, i když samozřejmě s tímto souvisí, ale velmi se dotýká našeho duchovního života. Není to jenom záležitost názoru. Ale tohleto pojetí, to, jak pojmeme tuhletu myšlenku, nás také v životě ovlivňuje. Nějakým způsobem nás nasměrovává a my na základě toho děláme různá rozhodnutí. Co je po životě? Co může po životě být? Ví to někdo? To je těžké, protože my tak daleko nevidíme. A já taky tak daleko nemůžu vidět. Chtěl bych poprosit bratře Strouhale, já jsem si tam na technice nechal brýle. A když si nasadím brýle, tak se přece jenom něco změní. Já uvidím dál. Uvidím daleko ostřejí a najednou se věci změní. Ale co je po životě, tak tak daleko, tak daleko nevidím. Odpověď by rádi znali věřící, ateisté, ale také vědci, lékaři, Všichni by rádi věděli, co vlastně je po životě. V minulosti nebyl problém prohlásit někoho za mrtvého. Jednoduché poznávací znamení. Velmi jednoduché. Když se vzalo zrcátko, položilo se před ústa a to se nezarosilo, tak člověk byl prohlášen za mrtvého. Jenže se zjistilo, že tohleto není správné. Já nevím, nakolik jsou tyhle zprávy věrohodné, ale mnohokrát jsem slyšel nebo jsem četl, že se stalo, že byl prohlášen za mrtvého člověk, který vlastně nezemřel a dokonce jsou zaznamenány údajně i případy, kdy lidé, kteří byli prohlášeni za mrtvé, se znovu vrátili do života. Tak to v minulosti bylo. milů se prostě stávalo. Dneska ale jsou, musí být jasnější důkazy o tom, že člověk skutečně je po smrti. To znamená, že zastaví srdíčko, zastaví se dýchání a musí umřít náš mozek. Pokud se tohle stane, tak je člověk prohlášen za mrtvého. A v tu chvíli tedy se ptáme, a co pak? Co se stane potom? A tohle to trápilo lidé, lidi od věku. A tak mám příběh. Mám příběh, který je hodně starý. Je z dob, kdy křesťanství nebo stát se křesťanem bylo velmi nebezpečné a dokonce to byla otázka života a smrti. A ten příběh vypráví, že od břehu je odražena galena, velká loď. A v té lodi je spoustu lidí, křesťanů, kteří jsou přikováni okovy. Nejenom, že mají okovy na rukou, ale okovy mají také na nohou. A ty okovy na rukou a nohou jsou spojeny tak, že ti lidé musí zůstat zhrbení. A rozsudek nad nimi zněl damnatus ad metála. Odsouzení pro doly. Těžit kov. A jejich loď mířila k africkým břehům. Rozsudek nikdy už neměli spatřit slunce, nikdy už se neměli narovnat jejich záda, nikdy už neměli spatřit svoje příbuzné. Důvod? Protože přijali Ježíše Kriste jako svého spasitele. V podstatě to byl rozsudek smrti. A oni v těch dolech umírali. Oni tam museli pracovat pod hrozbou trestu. A tak ti, kteří zaznamenali tehle ten příběh a byli se podívat do těch dolů, kde tihle lidé pracovali, tak říkali na těch zdech, těch dolů bylo do kamene vyškrábáno, byl do kamene vyškrábán jeden stále opakující se nápis. Vítá, což latinsky znamená život. Oni toužili po životě. Ale ne po životě v těch dolech, ale po životě lepším, jiném, bez okovů. Oni potom to užili. Proto je velmi důležité si tuhletu otázku položit. Existuje život po životě? Existují písemné zážitky lidí, kteří o tomhle tom vypráví? Nejznámějšími publicisty, kteří se zabývají těmito příběhy, je známý Raymond Moody, který napsal knihu, jestli znáte Život po životě nebo také Život před životem. A pak para, parapsychologové Osis a Haraldson. To jsou nejznámější autoři, kteří se zabývají touhletou otázkou a lidé jejich knihy kupují a odsud čerpají celou řadu informací. Ty příběhy jsou velmi poutavé. Jak jsem říkal, lidé je hltají a říkají si: No, na tom něco musí být. Víte proč? Protože to nejsou vymyšlené věci, ale to jsou faktické příběhy. Svědectví konkrétních lidí, kteří popisují, co se odehrávalo po jejich smrti. Na základě čeho to mohou nebo proč to mohou popsat? Protože se vrátili zpátky do života. A člověk měl vždycky touhu a zájem znát budoucnost, vidět, co se schovává za těmi dveřmi. To je přece něco vzácného. A tak si představte, že velmi květou obchody s těmito informacemi. Od jak živa zde byli lidé, kteří se snažili navázat vztah, jak se k tomu říká, ze záhrobí. Jak to vlastně tam je? A přinést ty nejčerstvější zprávy, nejdůležitější zprávy. Ve všech dobách to lidi zajímalo. A hledali, jak to vlastně je. Skutečnost, že lidé žijící v těch nejrůznějších podmínkách už tak dlouho věří v posmrtný život, svědčí o tom, že máme touhu tohleto vypátrat a člověk se nechce smířit ze smrti. Nechce se s tím smířit. To je všem lidem společné. Bůh do nás vložil touhu žít a vnímat smrt jako něco nepřirozeného. Nechceme to přijmout. Bráníme se tomu a tak hledáme Různé odpovědi na to, co je pak. Co bude, až zemřu? Co se stane? Když někdo ztratí svoje milé, tak se s tím stavem těžko smířuje. Když jsem pracoval v Mohelnici, což je nedaleko Šumperka, tak za mnou přišel jeden muž říká mě, já bych s váma potřeboval mluvit, později jsme se velmi zpřátelili. A on říká, víte, zemřel mě tatínek. Já bych se s vámi potřeboval poradit. Já bych s vámi potřeboval rozebrat tu záležitost, abyste mě řekli, co je teď. Co je teď s tatínkem? A chtěl tak nějak mezi dveřmi. A já jsem říkal, víte co, pojďte dál. A tak jsme seděli u Bible, a nebyl to jeden večer. Ale bylo to několik večerů, kdy jsme seděli nad Biblí a hledali jsme odpověď. Bylo to pro něho velmi důležité. Dozvědět se, jak to je. Samozřejmě lidé se ptají, budu duchem, který bude bloudit ve vesmíru, nebo někde v tom okolí, kde bydlel, nebo snad budu andělem, nebo snad budu nějakou rostlinou nebo zvířetem, do kterého se převtělím? A nebo už nebude nic? Vákum, prázdno. Jak to bude? Všichni z nás máme zkušenost živého snu. Určitě se vám stalo, že se vám zdálo naprosto reálně, že se pohybujete ve světě něco děláte, něco prožíváte, dokonce máte i emoce, ale je to pouze sen. Je to pouhý sen. Dokonce mohu cestovat, mohu dělat neobvyklé věci, které jsem nikdy v životě nedělal. Dokonce mohu omládnout, mohu zestárnout, mohu být ve snu čímkoliv. Mohu dokonce pozorovat své vlastní jednání. Mohu být úplně někdo jiný. To se ve snu může stát. A po probuzení následuje chvíle nejistoty. Byl to sen, anebo to nebyl sen. Protože my se probudíme a ještě v nás doznívají ty emoce. Tak reálné sny skutečně člověk může mít. Jaké jsou reakce na živé sny? Někdy ty sny jsou tak silné, že člověk řekne: No, to nemůže být jenom tak. A tak na to existují také různé knihy, které se tím zabývají. Je potřeba přece ten sen vyložit. Vzpomínáte si, že jsme o téhle skutečnosti už hovořili? O babylonském králi. Nebukadnezarovi, který měl tak živý sen, spojený s tak silnými emocemi, že řekl: Já musím vědět, co to znamená. A tak existují snáře, které slouží k různým výkladům. Lidé jsou na základě snu pověrčiví, protože říkají: Když se mně zdálo tohle, tak se asi stane tohle. To skutečně může být. Pak samozřejmě ale ještě existují takzvané disociativní mystické stavy. Co to znamená? Jde o záměrně vyvolaný stav, který si mohu sám navodit. A jsou to stavy, prosím, které nejsou reálné. Je to něco podobného jako sen. Něco prožívám, ale není to v reálu. A mohu si k tomu pomoct. A vy víte, že, to, že k tomu člověk může dojít joginskými cviky. K tomu může dojít hypnotickou sugestií. Ale také, když začne přijímat halucinogenní látky, například LSD nebo jiné drogy, které člověka mohou uvést do jakési jiné dimenze. Jsou různé způsoby, které mohou změnit naše vnímání. Samozřejmě, může to být také způsobený, způsobená změna v našem mozku, kterou sám nevyvolám. A tak se stalo, četl jsem ten příběh případ, že muž v průběhu deseti let nejméně patnáctkrát opustil svoje tělo a viděl se na operačním stole. Viděl se na nemocničním lůžku. Pak lékaři zjistili, že má nádor, ten mu byl odstraněn a už se to nikdy neopakovalo. Mohou být i tyhle ty příčiny. Ale pak mojí, mohou být i stavy vyvolané duševní poruchou, že člověk má rozdvojenou osobnost a neumí žít v reálu. S tím se skutečně setkáváme. A pak jsou zde ta svědectví, o kterých jsem mluvil. Lidi, kteří to prožili, Stalo se mě to v Prostějově, na jednou. zvonek, u dveří stojí pán, husté černé vlasy, ale opravdu velmi černé, takový statnější byl. A říká, pane faráři, mohu s vámi mluvit? A já říkám, jo, jo, pojďte dál. Tak jsem ho pozval do kanceláře, kde jsme seděli dosti dlouhou dobu a on mě vypráví, že měl těžký úraz hlavy. A že byl operovaný, a že ten stav byl velmi kritický. A říká mě, pane Staněk, a já vám musím něco říct. Já jsem najednou viděl sám sebe. Já jsem pozoroval ten lékařský tým a já jsem najednou slyšel hlas: Vrať se zpátky do svého těla, ty budeš ještě žít. Ten člověk do té doby byl ateista, o Bohu nikdy nic nevěděl. Ale tahle ta zkušenost najednou změnila jeho vnímání duchovna. A on se rozhodl hledat pána Boha. Zvláštní. Mnoho lidí o téhle zkušenosti hovoří. Pan Mudy to popisuje. Celou řadu těch zkušeností je celá kniha o tom. A ten vliv prožitku je zřejmý lidé cítí, že jsou obohaceni, přemýšlí o těch základních filozofických otázkách, motivuje je to k pěstování lásky k sobě a druhým, mají méně strachu ze smrti a v neposlední řadě mají větší vztah k duchovním věcem. Zvláštní. To jsou jakoby zhodné parametry těch lidí, kteří popisují svoji zkušenost. Je ale pravda, že když se budete zabývat odbornou literaturu, která popisuje stavy těch, kteří požívají drogy, halucinogénní látky, tak oni popisují ty zážitky podobně. Velká, silná duchovní zkušenost, setkání s všeobjemilající láskou a nakonec mnozí hovoří o uvědomění si Pána Boha. Najednou jsou citliví na duchovnost. Ale je pravda, že si k tomuhle stavu mohou sami sami pomoct. Mohou se přenést, jakoby uměle, do naprosto jiné dimenze. Jaký je racionální pohled na tuhletu problematiku? Když to tihleti lidé popisují, tak samozřejmě se naskýtá otázka: Byli skutečně tito lidé mrtví? A to jsem se zeptal i tehdy toho muže pane, vy jste byl skutečně mrtvý, když mluvíte o tom, že jste se ze smrti vrátil do života. A najednou on byl zaskočen a říká, vidíte, no to jsem o tom takhle nepřemýšlel. Já jsem říkal, ale před chvíli jste mě řekl, že jste se ze smrti vrátil do života. A on mi říká, no ale to bylo tak na hraně. To bylo tak málem. A já jsem viděl svoje vlastní tělo, a já jsem viděl ty lékaře, a já jsem slyšel hlas. Já jsem říkal, ale znovu se ptám: byl jste mrtvý? A on mě na to neuměl odpovědět. Byli ti lidé skutečně mrtví? Vy jste nemocnici ošetřovali muže, jemuž selhalo srdce. On byl sice přivědomý, ale najednou se mu srdce zastavilo, krevní tlak klesl na nulu, podle všeho byl mrtvý, ale lékaři pomocí moderních metod ho znovu oživovali. Tehle ten kolaps se stal ještě desetkrát a ten muž nakonec zůstal naživu. A tak se ptáme, byl vlastně tento muž mrtvý nebo nebyl? Byl nakonec dvanáctkrát mrtvý a vrátil se znovu do života? A nebo vlastně ještě neumřel? A to jsou docela, docela důležité otázky, pokud přemýšlíme na touhletou tématikou, jestli existuje život po životě. Protože musíme se ptát, byli ti lidé skutečně mrtví? Medicína rozlišuje několik druhů smrti. Hovoří medicína o mozkové smrti, medicína hovoří o orgánové smrti a medicína hovoří o buněčné smrti. A lékaři, než určí, že je někdo mrtvý, tak sledují tyhle ty parametry. Teď nedávno, jestli si vzpomenete, někdo z vás jste sledovali zprávy, tak proběhla zpráva o muži, který byl prohlášen za téměř mrtvého člověka. Jediné, co ještě existovalo, nebo co se lékaři domnívali, byla buněčná Buněčný život. Oni říkali, už jenom ty buňky žijí, jinak mozek mu nepracuje, orgány mu nepracují. A najednou jiný léka si toho člověka vzal do parády. A víte, co zjistil? Že ten člověk žije, že jeho mozek skutečně žije. Ale do té doby se domnívali lékaři a mluvili také a tak před ním komunikovali, že vlastně je mrtvý. Ale on ve skutečnosti mrtvý nebyl. A tak se musíme legitimně ptát, když tyhle ty zkušenosti zaznívají, byli oni lidé skutečně mrtví? Co je tedy po smrti? To s tím velmi úzce e, souvisí. Materialistický pohled na říká, že život má určitý koloběh. Prostě jeden tady je, umírá, nový se narodí a tak to prostě cirkuluje. Materialisté říkají, tak jak se svět vyvíjel, je možné, že zase zanikne a pak zase vznikne a tak prostě ten koloběh bude stále dokola. Říkají, smrt to je přirozený proces. S tím musíme počítat, s tím se musíme smířit. Víte, co je ale zvláštní, když ti též lidé najednou mají smrt na jazyku a vy jim řeknete, s tím se musíš smířit, tak najednou, najednou přemýšlejí úplně jinak. Tihleti lidé, materialisté, říkají, po smrti nic není, vůbec nic, nic od toho nečekejte, prostě je to konec. Ale je zajímavé, že mnohý zapřisáhlý materialista hledá po smrti duchovní, Jistoty, nějakou útěchu. Víte, co mě zarazilo? Když umíral pan doktor Husák, náš bývalý komunistický prezident, tak víte, co si před smrtí přál? Aby ho pohřbil kněz. Aby měl duchovní pohřeb. To jsou potom fakta, která svědčí o tom, že nechceme se smířit s tím, že prostě, mi, nás zahrabou do země a jak jednou jeden student napsal, smyslem života je narodit se, zemřít a pohnojit zem. Možná vulgárně řečeno, ale to je materialistický pohled na svět. Prostě po nás, po nás nic. Pak je tady náboženský pohled. Někteří říkají, je tady převtělování. A samozřejmě, podle zásluh, podle dobrých činů, které v životě uděláš, tak potom budeš vřazen do, některé, do některého zvířete buď potupné převtělení, anebo nějaké vyšší, a svými skutky se můžeš propracovat až někam. Jiní zase lidé říkají, ty tady žiješ, ale to není důležité, protože to důležité se stane až teprve, když budeš tajně vtržen. A najednou žiješ v nějaké jiné dimenzi. Četl jsem, že ve Spojených státech je tohleto velmi populární, a dokonce velmi kuriózní nápis se objevil v autobuse u jednoho řidiče, který tam nalepil text: Pokud zmizím, jde o tajné vtržení, nenesu odpovědnost za. Vzniklé následky. On počítal s tím, že jednou bude vtržen, zmizí a bude v jiné dimenzi života. Jiní křesťané nebo věřící lidé, nejenom křesťané, věří, že v nás je něco nesmrtelného. Že v nás je něco, co odolá všemu, co nemůže zaniknout. Existuje tady a může to existovat nezávisle na našem těle. Má to své vědomí, schopnost vnímání, přemýšlení a hovoří se o tom jako o nesmrtelné duši. A pak je tady další náboženský názor, že smrt je ztráta vědomí, vědomí existence a očekávání na boží soud. Všeobecný křesťanský pohled říká, duše je nesmrtelná. S tím se obecně můžeme setkat. To není myšlenka, která by kdysi byla zakodována v Biblii a nelze ji biblickým textem podložit. Ale byli jiní filozofové, jako byl Filon, nebo Klement Alex, Alexandrijský, nebo Origenes, kteří tuhle tu myšlenku podporovali tak silně, i když ji v počátku církev křesťanská kritizovala a nepřijala, tak byla nakonec tak lákavá, že najednou ji křesťanství přijalo. Byla to velmi lákavá myšlenka. Dnes je víra v nesmrtelnou duši stabilní součástí náboženské dogmatiky. To je jasný fakt. Jaký je biblický pohled na tuhle věc? Bible říká, že pokud hovoříme o člověku, o takovém tom holistickém popisu člověka, tak se člověk skládá ze tří částí. Z ducha, duše a z těla. To je dosti důležitá informace. Protože se dozvídáme, že Bůh vytvořil tělo, z čeho vytvořil tělo? Z prachu země, pak mu vdechl dech života a člověk se stal živým tvorem. Kdybyste si vzali kralický překlad, tak tam místo toho živým tvorem uh, přečtete, že je živou duší. Najednou se stál člověk živou duší. Bylo vytvořeno tělo, byl mu dán duch, a najednou se stává živou duší. To je hodně důležité. Bůh tohleto udělal. Tohle je ten výrok z Kralické Bible, který jsem tam ještě vložil. Biblické dělení člověka je že člověk se skládá z těla, z duše a z ducha. Tělo se v řečtině řekne soma, v hebrejštině básár, a to soma to nám je vlastní, to asi dobře znáte, že někdo třeba řekne, že existují psychosomatické problémy, to znamená něco, co je spojeno s naší duší a s naším tělem, protože duševní prožitky se také projevují na našem těle. Samotné tělo je obrovské misijní mistrovské dílo a k tomu se už nebudu příliš vyjadřovat, protože jsme si o tom jeden večer povídali, ale co se děje s naším tělem po smrti? Co se s ním děje? Víte, možná, že by člověk mohl Získat názor, že naše tělo ukrývá něco vzácného. Že snad člověk, když zemře, tak po něm zůstane, promiňte mi, hromádka diamantů. Něco, co má vysokou hodnotu. Ale ve skutečnosti, když udělali chemický rozbor lidského těla, víte, co zjistili? Že tam je hromádka vápna, Trošku síry, trošku fosforu, trošku hřebíků, maličká hrstka vzácných kovů a hodně velké množství vody. Velmi stručně řečeno, z čeho se skládáme. Když bychom vzali hroudu hlíny a udělali chemický rozbor, tak víte, co tam najdeme? totéž. Naprosto totéž. A proto Bible říká, ty jsi prach a v prach se navrátíš. To je, to je realita. Tak to prostě je. Jako by Bible chtěla říct, nic vzácného po tobě nezůstane. Vůbec nic. Pak jsme říkali, že člověk se skládá z další složky a to je duch. Řecky, hebrejsky je to vyjádřeno v těch původních textech. Když pán Bůh vytvořil člověka, tak té hmotě, která je nemyslící, bez emocí, bez pohybu, přistupuje a teď zasahuje svým stvořitelským vlivem. A Bible to popisuje, že vdechl tchnutí života. Stalo se něco zvláštního. Boží zásah do hmoty. Zatímco tělo je vytvořeno z materiálu země, duch je božím darem. To se nevzalo tak nějak náhodně, že by to přišlo, ale to je přímý zásah Pána Boha do stvoření. A tak můžeme říct, že duch je základem existence člověka. To je. Hodně důležitá informace. V duchu člověk dostává dar života. Co se děje s duchem po smrti? Jeho duch odchází, on se vrací do své země a tím dnem berou za své jeho plány. A prach se vrátí do země, kde byl, a duch se vrátí k Bohu, který jej dal. A teď. Když jsem se bavil s tím mužem, jak jsem vám říkal, že za mnou přišel v Mohelnici, tak jsme došli k tomuto místu a já mu říkám, milý Pavle, protože jsme si po nějaké době začali tykat, říkám mu, víš, Bible hovoří o tom, že neodchází žádná duše z těla, ale duch odchází z těla. On říká, Karle, ale to je přece jedno jestli to je duše nebo duch. Takže vlastně to je tak, jak já jsem to myslel. Tak vlastně můj tatínek už je u pána Boha. Já mu říkám, víš, ale je potřeba vnímat, co je to duch. Co je to duch? A co ty si představuješ pod tím, že tatínek je u pána Boha? Když Ježíš zemřel, tak řekl, dokonáno je, Naklonil hlavu a ducha poručil svému otci. To, co Bible říká, že odchází z člověka, je duch. Co to vlastně je? To je dar života, který mě Pán Bůh dal. Nic jiného. To není mé vědomí. Možná vy, kteří trošičku jste znali v technice, tak si vemte počítač. Kdy začne počítač pracovat? Vy si ho koupíte, zaplatíte za něj hromadu peněz, dneska už teda není tak velká hromada, ale pořád velká. Kdy začne pracovat? Když do něho dáte operační systém. A ten operační systém je vybaven tak, že si pamatuje všechno, co jste na tom operačním systému, na tom počítači udělali. Pak, když si koupíte jiný počítač, tak ten operační systém s těmi informacemi vezmete. A teď si představte, že já tady ty informace mám a mám je tady zvláštním způsobem zaznamenané. A představte si, že všechno, co je v tom počítači, Tak je tady na tom. Věříte tomu? Na tom je mnoho knih. Jsou tam spoustu, Je tam spoustu písní, jsou tam fotografie, je tam obrovské množství informací na tomhle jednom CD. Ale protože se mi tam všechno nevlezlo, tak těch CD tady mám, myslím, dvě nebo tři. A když si koupím nový počítač, tak ta CD vezmu, celý ten operační systém tam nahraju a všechny ty informace tam mám. Ale když si vezmu to CD, mohu na něm něco změnit nebo s tím pracovat, s tím textem? Nemohu. Já k tomu textu, abych s tím mohl pracovat, potřebuji počítač. A tak možná trošičku kostrbatým způsobem, velmi primitivním způsobem chci popsat, co vlastně se děje s tím, když člověk umírá. To, co ze mě odchází, je to, co se v mém životě všechno odehrálo a nahrálo a jakoby pán Bůh si ze mě vezme ten operační systém, to CDčko se všemi informacemi a uloží do archivu. A tam to je. Ale to CDčko o tom neví. Ono se životem vůbec nemá nic společného. A my za chvíli se k tomu ještě vrátíme. To další, o čem Bible hovoří, to třetí je naše duše. Jak jsem říkal v řečtině tedy psyché. A když pán Bůh stvořil člověka, tak jsem říkal, že se člověk stal duší živou. Co se děje s duší po smrti? Proto zemře jejich duše v mládí, a jejich život skončí se zasvěcenství smilstva. Duše, která zřeší, ta zemře. Syn nebude pikat za nepravost otcovu a otec nebude pikat za nepravost synovu. Z toho vyplývá, že by bylo lépe říkat, že člověk je duší, než že člověk má duší. Protože když člověk žije, tak je duší živou, když člověk umře, tak je duší mrtvo. Z toho vyplývá, že nic, že Bible nedává žádné opodstatnění, žádné odůvodnění k tomu, abychom věřili, že je možné existovat mimo tělo. Bible o ničem takovém nehovoří a žádné takové svědectví nemáme. Kde se vzalo učení o nesmrtelnosti, musím říct, že to má kromě těch filozofů, o kterých jsem mluvil, Origena a Filona, tak to, má, tak to je popsáno také v Bibli. Jde o velkou satanovu past. Vzpomínáte si na to, když jsem hovořil o komunikaci mezi satanem a prvními lidmi, kdy je satan lákal, tak na co je nalákal, co jim řekl, vy nepropadnete smrti. To byla velká lež. Velká lež. Ale od té doby se to stále traduje, a člověk se snaží nějak zamezit tomu ortelu, který pán Bůh řekl, a Satan se snaží člověku říct: Neboj se, neboj se, můžeš mít další šanci. Ty se převtělíš, ty můžeš ještě po smrti něco změnit na svém vztahu k pánu Bohu, protože tvoje duše je nesmrtelná. A vy víte, že v určitých kulturách, Existují, existuje víra, že je potřeba ty duše, které se toulají krmit, sytit. A když jsem byl v Řecku, a vy jste tam možná také projížděli, tak vedle silnic mají domečky, takové pěkné, krásné domečky, a tam dávají dary, peníze, jídlo duším, které, které bloudí, které se tam mohou zastavit a vzít si, co potřebují. Satan říká, vy nezemřete. A to je velký podvod, to je velká satanova past. A musíme říct, že na tom kvete velký biznis. Velký biznis. Lidé, kteří mají kontakt, jak říkají, s tím záhrobím, si za to nechávají platit. Různá náboženství, která tohleto vyznávají, tak si nechávají platit za službu za modlitby, za, já nevím, různé obřady, které jsou nasměrovány právě k těm zemřelým. Vy víte, že je to velký biznis třeba na, já nevím, na ty dušičky, kolik lidí dají peněz za to, aby rozsvítili světlo, aby nakoupili spoustu květin. Je to velký podvod, který tady je a žel že nejsme proti tomu imunní. Bible říká, smrt není branou k věčné blaženosti. Mezi mrtvými tě nebude nic připomínat. Což ti v podsvětí vzdá někdo chválu, mrtví už nechválí hospodina, říká Bible. Nikdo z těch, kdo se stupují do říši ticha. Duše se také nepřevtělují, protože Bible říká, to, co máš vykonat, konej podle svých sil. Protože po smrti už skutečně nic není. S mrtvými také není možné se setkat. Bible říká, jestliže vám někdo řekne, dotazujte se zemřelých a jasnoviců, kteří sípají až a mumlají, co pak se lid nemá dotazovat Pána Boha? To je velmi důležité sdělení, které čteme v Bibli. Duše zemřelých nežijí v nebi, ani v očistci, ani v pekle. Bible říká, skryješ li tvář, propadají děsu. Odejmeš li jim ducha jinou a v praxe navracejí. Živí vědí, že zemřou, ale mrtví neví z hola nic. Neví vůbec nic. A když jsem s tím Pavlem v Mohelnici o tomhle tom hovořil říká mu, víš, tvůj tatínek spí. On nic neví on říkal, víš, ale já, když jdu na hřbitov a teď mluvím, tak já mám pocit, že on mě slyší, že on je tam vedle mě, já to cítím. A mu říkám, Pavle, ale to jsou jenom pocity. To pravda není. A on mi říká, možná máš pravdu. Ale pro mě je přijatelnější, že budu věřit, že tatínek, tatínkova duše žije. A na tom jsme skončili. Pro nás je to přijatelnější. A pán Bůh říká, ale realita je opravdu jiná. Samozřejmě existuje otázka, je vůbec peklo? Existuje peklo? Možná s trošku s nadsázkou mohl říct, ano, peklo existuje, protože si ho děláme navzájem sami ale v té duchovní rovině. Bible zná pojem peklo, používá ho, ale lidé typu Koniáše, což byl jeden z velkých pronásledovatelů ve středověku, tak dokázal peklo tak barvitě vylíčit, tak ho popsat, že lidé se toho děsili, protože tam se ty duše vařily v žavé smůle, trhali se jim zaživa jazyky, nechty, byli páleni, byli mučeni, natahováni na skřipec a lidé se toho děsili. A říkali, jenom, aby jsme se nedostali do pekla. A pak víte, že se peklo objevilo v pohádkách, protože ti čertí, že jo, s jedním kopitem, s rohama, Bible ale říká, když hovoří o pekle, tak to, co je potrženo, tak je tam použit ten výraz šeol, tedy peklo, kež bys mě skryl v pekle, schoval mě, než pomine tvůj hněv, stanovil mi lhůtu a pamatoval na mě. Vždyť peklo nevzdá ti chválu, smrt tě nedovede chválit. Ti, kdo sestupují do jámy, už nevylížejí tvou věrnost, jinak to slovíčko jáma lze také přeložit jako peklo. Bible skutečně používá také i v Novém zákoně výraz peklo. Například tehle ten výrok o Kristu řekl apoštol Petr, neboť mě nezanecháš v pekle a nedopustíš, aby se tvůj svatý rozpadl v prach. Jiný výraz, kde je peklo tvé vítězství, kde je peklo tvá zbraň. Bible používá tehle ten výraz, ale ne v tom významu, v tom realistickém, v tom časoprostorovém, tak jak se to mnohdy tradovalo a zažívalo. Peklo tedy znamená ztracenost, zánik. K Bohu odchází pouze duch, kterého Bůh dává jako dar. K Bohu odchází duch člověka, jak zbožného, tak bezbožného. A to je asi to, co bych chtěl alespoň trošičku ještě zvýraznit. Lidé se domnívají, že duše zbožného člověka odchází do nebe, tak trochu někoho napůl do očistce a bezbožného do pekla. A Bible říká: Ne. Duch všeho živého, a teď poslouchejte i zvířat, odchází k Bohu, který jej. Dál. Já jsem to tak neuměle se snažil přirovnat k tomu CD. Dar života, který oživuje ten počítač, je vzad, je uložen a je možné ho kdykoliv oživit. Je možné, když se použije tento záznam. Vše očekává na závěrečné řešení, které má v rukou pouze Bůh. Nikdo jiný. Nikdo jiný to řešení nemá. Smrt je reálný dopad hříchu. Bible říká, že skrze jednoho člověka přišla smrt. Ale Ježíš ten smrt považuje za spánek. A to je důležité, jak věci viděl také Ježíš. Jednou se mu stalo, že zemřel jeho přítel Lazar, Ježíš přišel k jeho hrobu a teď říká, můj přítel Lazár spí, on usnul. A teď někteří se zarazili, říkali, aha, on není mrtvý. Ale aby Ježíš je nenechal na těchto pochybách, aby někdo nemohl říct, že není mrtvý, tak řekl, Ježíš řekl, on zemřel. Lazar skutečně zemřel, ale přesto původně řekl: Smrt to je spánek. Proč to řekl? Protože v božích rukou jako stvořitele je člověka znovu vzkřísit, vrátit mu život. A to se také v příběhu o Lazarovi stalo. To se tam můžete dočíst, když ho nalistujete v Biblii. Jeden z mála příkladů, kdy se projevila boží stvořitelská moc. Proto pán Ježíš říká, já mám klíče od smrti i hrobu. Pro některé lidi tohle je příliš fantastické a říkají, to není možné. Ale vzpomenete si, když jsme hovořili o Pánu Bohu jako stvořiteli. Jaké zázraky pán Bůh dokázal udělat. A jestliž to dokázal udělat v minulosti, nemám důvod pochybovat o tom, že by se to už nikdy nemohlo opakovat. Boží stvořitelská moc se projevuje stále před našima očima. Jenomže my ji nevnímáme, nevidíme. My máme tu přednost v těchto zeměpisných šířkách zažívat střídání ročních období. Co se děje s přírodou, když přichází zima? Já bydlím kousek od lesa a teď vidím, že ty stromy už vypadají, jako kdyby les uschnul. Ale uschnul ten les? Mám zahrádku, na které teď vůbec nic není. Hlína. Ale já vím, že na jaře, aniž bych tam cokoliv zasel, tak se to zazelená, protože tam je spoustu života, skryto v té hlíně. Stačí, když přijde teplo. Jiné období, a najednou se stane něco zvláštního. Když si vezmete zrníčko, pšeničné zrníčko a zasadíte do země, co se musí stát, aby vyrostl nový klas? To zrníčko musí zhnít, musí zemřít, aby mohl vzniknout nový život. Stačí se jenom podívat kolem sebe a Boží stvořitelská moce projevuje kolem nás. A Bible říká, i lidé, mnozí z těch, kteří spí v prachu země, procitnou, budou vzkříšeni. A já jim vrátím ducha, který od nich odešel. Já je vzkřísím. A Bible říká, boží lid, který se vydal za mnou, který mě věřil, bude vzkříšen, bude proměněn. Je to tajemství, ale já vám ho chci říct. Všichni nezemřeme, ale někteří budou proměněni Jiní budou vzkříšeni a budou žít. Martin Luther prohlásil, budeme spát, dokud Bůh nezaklepe na náš malý hrob a neřekne, doktore Martine, vstaň. Potom hned vstanu a budu věčně šťastný s pánem Bohem. Takhle tomu věřil Martin Luther. Mučetník Justin řekl, nerozhodují se pro člověka nebo lidské učení, nýbrž pro Boha a jeho pravdu. Jestliže byste měli potkat takové, kteří se nazývají křesťany a tvrdí, že jejich duše budou již při smrti vzany do debe, tak je nemějte za křesťany. A to už je řečeno hodně, hodně dávno. Poslední slide, poslední obraz. Vítězství je v rukou Ježíše Krista. A to je to ujištění o budoucnosti, to je ve spojení s tou sochou, o které jsem vám říkal, že najednou se utrhl kámen, který nedrželi lidské ruce. A ten kámen naplnil celou zem. Pán Bůh má věci ve svých rukou a chci, abychom se vrátili zpátky, kde jsme byli. Bůh, který nás spasil a povolal svatým povoláním, ne pro naše skutky, ale ze svého rozhodnutí a z milosti, kterou nám daroval v Kristu Ježíši před dávnými časy a nyní zjevil příchodem našeho spasitele Ježíše Krista. On zlomil moc smrti a zjevil nepomíjející život v Evangeliu. To je poselství které zaznívá i dnes večer. Bible zná život po smrti, ale ne bez zásahu Stvořitele. Odpověď na otázku, co je po životě, existuje život po životě. Pokud Pán Bůh zasáhne, je to možné. Ale nemáme nesmrtelný život v sobě. Podléháme smrti, pozléháme důsledku hříchu a nemůžeme na základě svědectví Bible říct, že máme nesmrtelnost sami v sobě. To pravda není. To, že tady zaznívají svědectví lidí, kteří to prožili, je to pouze jejich zážitek, ale pravda je, že oni po smrti nebyli pouze balancovali na té hraně. Tohleto a, poselství, které jsem se snažil dnes předat, je důležité a ovlivňuje náš život. V čem? Pán Bůh nás vede k odpovědnosti za život, který žijeme. Za dnešek, za zítřek, za další dny. A proto je na nás, jak s tím časem, který nám Pán Bůh dal, naložíme. Rád se s vámi setkám při okamžiku, kdy se to, v co věřím, naplní. Přeji vám, aby vás Pán Bůh provázel, aby vás chránili dnešní večer, aby vám žehnal. Přeji vám bezpečný návrat domů i Těm, kteří sedí u obrazovek, pohodový večer a budu se zase těšit na zítra. Dobrou noc.